Ahoj, som Natka a vítam vás pri ďalšom dieli relácie TV na Muni TV, kde vám predstavujeme rôzne telesné, aby ste sa na začiatku semestra vedeli ľahšie rozhodnúť, ktorú z nich si zapísať. Nachádzam sa práve na bazéne na Lesné, kde už začalo plávanie. No a ja som 11 rokov profesionálne plávala, takže utopiť by som sa nemala, tak sa poďme pozrieť na to, ako táto telesná prebieha. Sagala, Filipek, Kurmánek, Hudec. OK, rozklíčit a pojďme. Jo, pojďme rozklíčený, rozklíčený. V podstatě přihlásit se může každý, nicméně máme takovou nepsanou podmínku, že daný student by měl umět aspoň nějakým způsobem plavat. Není to úplně pro úplně začátečníky, kteří v podstatě neví, jak se chovat ve vodě, neví, jak dýchat do vody a takový. Vždycky se nám přihlásí strašně moc studentů, 200-250 studentů, ale jelikož je to celkem dost finančně náročný pro fakultu, navíc mají jenom hodinovou vlastně jakože výuku, tak máme vypsané pouze 3 seminární skupiny po 24 studentech. Jaké jsou to výkonnostné skupiny? Tak setkáváme se tady samozřejmě i s aktivní plavci, co plavají jednak závodně. No a pak už je to samozřejmě takový, že buď rekreační, to znamená, že zvládají třeba aspoň dva styly. A pak jsou právě že ty začátečníci, samozřejmě máme je trošku odlevelované, jak tady vidíte, tady na 3 dráhy. A první dráha je pro ty, co si nejsou moc jistí v tom a je to takový, že mají tu záchranu, že se můžou chytnout toho břehu nebo něco takového, že třeba úplně to nemají úplně zmáklý. Vy máte 4, vy máte 2 světy, jo? Je to zamerané skôr výkonnostně alebo na techniku? Spíš určitě na techniku, jo. Ono to vypadá, teda někteří studenti mi říkají, že jim dávám hodně na výkon. Ale je to o tom, že vlastně za tu krátkou dobu, za těch nějakých 12 výukových hodin, tak je potřeba trošičku posouvat ti dál. Já se omlouvám teď, střih. Tak, pojďme, jdeme dál. Jdeme do bíhačky, jo, takže jste tady, jedete jedna ruka, doběhne, druhá ruka, doběhne. Připrav, pozor. Střih. Co můžu studenti očekávat, že se naučí počas semestra? Snažíme se jim ten styl upravit tak, aby vypadal samozřejmě co nejdokonalý. To znamená, aby správně zvládli ať už prsové nohy, králové nohy a tak dále. Plus samozřejmě techniku rukou, dýchání do vody správné, správné držení těla, to znamená splivavé tempo, jo, aby se jim nenořily nohy a tak dále. A samozřejmě potom celková souhra, tak aby prostě ten styl vypadal tak, jak má. Tam jednou, tam druhou a potom můžeme dát, že jako keby jeden, dva a třetí záber celý. A pak na zpátek celý. No, může být, někde se hecne. Takže jaký přemotiv? Očividně věš dost dobře plávat. Proč jsi potom zapísal tento předmět? Tak, důvod, proč jsem si zapsal ten předmět, je jednoduchý, protože studuji prvním rokem, takže jsem si říkal, že budu potřebovat nějaký jako tělocvik, který mi nebude dělat moc problém, což byla jasná volba. A taky jsem si řekl, že díky plavání tady budu mít možná na to plavání takový jinačí pohled, že mi to naučí víc si hrát s tou vodou a být s tou vodou tak jako řečeno jako kamarád. Zvuk? Já plavu už asi od 10 od 12 let pravidelně, ale nikdy ne závodně. A plavat už prostě umím, jsem na to zvykla, takže spíš, abych z toho nevypadla, možná to někam posunout, zkušelně techniku. Počas té hodiny, co přesně robíte? Hele, rozcvička je dobrovolná, rozplavba povinná a potom máme technické cvičení buď s vlastním tělem, nebo i s pomůckama, ploutve, placky, desky, piškoty, hocičo. Podle toho, co tady
pan trenér řekne. Všetky tyto pomocky, co používáte, musíš mít vlastné, alebo si věřej požičat? Ne, drtivá většina lidí si to tady půjčuje, jen jeden klučina, co plave už dlouho, tak má své vlastní, asi byl i profík, ale jinak drtivá většina lidí si to tady půjčuje a je to v pohodě. Plávanie je za mnou, no ako ste mohli vidieť, sú tu naozaj rôzne výkonnostné skupiny. Od tých profesionálnych plavcov až po úplných začiatočníkov. Avšak predpokladom pre zápis tejto telesnej je, aby ste naozaj mali nejaké tie základy plávania už zvládnuté.